Strana 6, cvičení 3, přečteme si zadání. Na jaký nejmenší řád musíme zaokrouhlit zadaná čísla, abychom dostali výsledek 0? Na jaký nejmenší řád musíme zaokrouhlit zadaná čísla, abychom dostali výsledek 0? To znamená, abych zatímhle tím napsal rovná se 0. Na jaký řád musím zaokrouhlovat? Tak kdybych zaokrouhloval na miliony číslo 5 236 917, sice dvojku, zaokrouhluji dolů, to znamená, že tohle číslo by se nezměnilo a bylo by to zaokrouhleno na 5 milionů. To nejde. Takže kdybych zaokrouhloval na deseti miliony. Pětku zaokrouhluju nahoru, to by bylo deset milionů. Přibližně, to taky není nula, tak zkusím ještě vejš. Na 100 miliony a tady už vlastně nic není. A nulu zaokrouhluju dolů, tak potom, kdybych, eh, jo, kdybych zaokrouhloval na 100 miliony, sta miliony, tak dostanu nulu. Tak podívám se sem. Zrovna zaokrouhluji na miliony a to by sedmička nahoru, to by byl 1 milion. A když bych ještě zaokrouhloval na vyšší řád, tak je tady předtím nula, takže na deseti miliony. D, De se, ti, miliony. Tak, 14 milionů 327 516 na 100 miliony a to už mi stačí, protože jedničku taky zaokrouhluji dolů. Takže tady mi ty zaokrouhlování na 100 miliony stačí. 100 Sta miliony. Tak, pochopili. Já si myslím, že jsem udělal tři nápovědy, abyste se mohli teďka pustit do samostatné práce, takže si přerušte video no a zkuste zbytek udělat sami. Máte? Mezvedný. Takže ještě tři ještě tři uděláme společně. 450. 5 444 666. Hrozný. Tak a já si myslím, že mě úplně stačí zaokrouhlovat na miliardy, protože tady je čtyřka tu zaokrouhlujeme dolů. Takže miliardy. Tak co tady? Když budu, jsou to tisíce, zaokrouhlovat na 10, tisíce dvojka dolů, takže ano, zaokrouhlíme na nulu, takže už nám stačí D S T C. No a na co jste přišli tady? Na 100 005 zaokrouhlujeme nahoru, takže na 100 000 by to bylo 100 000, tak musí mít ještě víc a to jsou miliony. Miliony. Tak, další tři jsem ještě udělal, teď se podíváme na řešení. 100 miliony, 10 milionů, 100 milionů. Bezva, miliardy, deseti, tisíce, miliony, tisíce. Stovky nestačily, jo, musí, protože to by bylo rovná se přibližně 100 tisíce. No a 100 miliony, ty už nám tady stačily, protože tady je jednička, kterou jsme okrouhlovali dolů. No, docela, no ne docela, ale pěkně zajímavé cvičení. Doufám, že jste ho zvládli.